Tak, vyzvedl jsem Valza Boxu disky. Jedu to zapojit a jsem zvědavý, jestli se to chytne s těma kartama pojebanýma. Jsem si vzpomněl na svého oblíbeného youtubera. Kurva. Koleje, jo? Tak, jeden se namontoval. Jdu zkusit, jestli se to rožne. Ať to tam pak nemontuju jako kokot. Tak, a svítí nic. Už to nesvítí do piče. No, tak jsem teď zjistil, že jsem to měl celou dobu kurva tady vypnuté, že to jenom svítilo, že to je zásuvce. Tak možná to až vidím v tom hydraku. Tak uvidíme. Tady už to bliklo se, tak jdu namontovat všechny a pak se kouknu. Tady jsem ještě našel nějaký 10-dubový switch. Tak se tam nasknu. Dávám to teda zezadu. Toho reku. Ať nepotřebuji dlouhé kably. No, tak jsem to zapojil. Nějakýma nalezenýma 10 gigovýma kabelama. Tady ten kokos mi nesvítí. Ještě zkusím sem mrsknout. Nevím, jestli tady ten switch připojit k hlavní síti, nebo tady ten propoj mezi serverama nechat ještě jako izolovaně. Tak jsem přehodil tady ty kabely černý bílej. Teď začalo svítit. Takže to asi nebudou moc dobrý kabely. Jsem tady začal frézovat kolečko, abych jako zapustil, kurva, bylo to hezký. A co, tak jsem si udělal tady piča držák na to, přípravek a zapomněl jsem do piče tam přičíst, odečíst tu velikost té posraný fresky. Kurva. Na Makerfairu jsem si vyrobil průši stojánek na kytku, kurva, ještě se nedošel domů, už jsem ztratil tady nožku. Píče.